No, hodnej. Hodnej, Meďa, ano. A co teď? Co teď? Co teď? Co teď budeme dělat? Co teď budeme dělat? No, co pak mi povíš? No tak ještě utíkej, a ještě jsme se nevykakali, kamaráde. No, nevykakali jsme se. Ty střívka ještě trošku protáhni, ať se vykakáme. No, Meďa. Tak jak? Musíš všechno sežrát. Pampelišky, jo. Je dobrá? Není, viď? Asi je. Tady jsou ještě, pojď. Podívej. Hele, tady jsou pampelišky. Podívej, Meďa, tady jsou pampelišky. No pojď ke mně, pojď. Jsi zamotaný, jestli ti to nevadí. Počkej. Počkej. Ale přestaň. Meďo, no tak. Meďo, ty prevíte jeden. Ty prevíte jeden. Pojď sem. Ty jsi blbej. Ne, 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 ne.